Vy si dáte? Já? Já bych si dal slivovičku. Dobrá tedy. Buchta. Víš, co jsem u slivovice měla? Tak tady vodu. A já taky vodu. Dobré, děkujeme. Ještě něco? To bude asi vše. Ty pořád jedete v tom vyšetřování, že jo? Ano, ano. Jsem proslulý detektiv. Slyšeli jste už o té mrtvolé knize? Dosud ještě ne. Zhruba před 5 hodinama, kousek odsaď, se našla mrtvý kněz a policie oficiálně řekla, že šlo o sebevraždu, ale slyšel jsem, že to tak možná úplně nebylo. Mohli byste se na to kouknout? Co to slyší po sama? Myslím, že tu máme nový případ. Musíme se tam vypravit. Samozřejmě. Ale až dopiju tu vodu. Jsme tady. Ne, já říkám, my jsme tady. Tady jsme. Tak vidím, kde jste. Já ti říkám, my jsme tady. My jsme tady. Tady jsme. Víš to? Ne, my jsme tady. Buď to! Mama mia, to je mrtvola. Dobrý den. A vy jste? Detektiv Buchtička. Jo, to jsem asi slyšel. Co se tady stalo? No, vypadá to, že chudák stará si páchal sebevraždu. No, slyšel jsem, že to nějak podle té církve nemůžou dělat, ale mě to je jedno. A jak dlouho tady ta mrtvola leží? No, já jsem sem přišel před pár hodinama, od té doby. A co s tím jako hodláte dělat? Co s tím hodlám dělat? Já to vám hnedka řeknu. Mám padla, půjdu na oběd. Tady jako necháte zhnít a zprasívět? To není můj problém. A snad tak půjde? Chudák mrtvola. Zvolal jsem si vás, abych zjistil více informací o vraždě, která se odehrála ve vašem kostele. Každou z vás teď jednotlivě vyslechnu. Kde jste byla v době vraždy? Já poslední dny bývám s mojí babičkou, takže jsem ji učila. Já jsem se procházela. Moje matka je velmi chorá, tak jsem byla s ní. Jaký jste měla vztah s knězem? Kněz pro mě byl jako otce. Byl to můj přítel. Byl to můj vzor. Chtěla bych se stát ním, protože byl tak vysoce postavený. Podezříváte nikoho? Ne. Nikdo z mých sester by nebyl schopen takového činu. A Batyši, ta určitě byla to ona. Ona pořád chodí v tuhle hodinu do kostela. Aha, a Batyši, protože si myslím, že v tu hodinu tam prostě chodí okolo toho kostela. Teď nejdůležitější otázka. Jaká je vaše nejoblíbenější příchuť zmrzlina? Zmrzlina? Tak to karamel. No, jeho doba. Já zmrzlinu nejím. Kristovanoho, to byla ale fuška. Po dlouhém a náročném výslechu jsem dospěl k názoru, že vina je Abatyše! Cože, já? Jo, ty! Já bych nic takového neudělala! Prosím, já jsem věrná Bohu, já bych ho nezradila! Prosím, ne, milost! Já jsem to neudělala! Zdá se mi, že tvoje rozhodnutí je chybné. Zdání někdy klame. Milá sestro, omlouvám se, že jsem vás zatknul, ale byla to nezbytná součást plánu. Prosím za odpuštění. Je vám odpuštěna. Děkuji, matko, děkuji, sestro. Nyní dovolte, abych vás seznámil se svými myšlenkovými pochody, které jsem použil při vyšetřování případu. Při výslechu jsem si všiml, že jeptiška má na krku krůpěj krve. Hned jsem si pomyslel, že je to záludná vražetkyně.
Pro nedostatek důkazů, mezi které patřila vražedná zbraň, kterou byl kněz zavražděn, jsem nastražil past. Zatknul jsem nevinnou abatyši a svoji asistentku jsem navedl, aby zpochybňovala moje vyšetřovací schopnosti. To vyprovokovalo jeptišku k násilnému činu. Já jsem ji však udatně zdolal a uvrhl do žaláře. Zbývá tu však jediná otázka. Jaký měla motiv k vraždě? Sanctum spades dominum. Vždyť kněz vzal boží jméno nadarmo a ty taky, hříšníku. Cože? To myslíš vážně? Kristova noho. Milí diváci, jakož striček Stephen King řekl, důvěra nevinných je nejužitečnějším nástrojem lháře. Na to pamatujte.